lidi, já jsem Dark a vítám vás u parkouru dnešního. Jsem tady s Honzou. Počkej, Honza, tady. A tady Adam. Adamos TV, čau tě lidi. A do popisku vám... Budete mít odkaz na můj kanál. Ano. Název. Jo. A tak se, protože teďka je bouřka a to video dneska chceme vydat, je 12.5. Ano. A kdo hejtuje je trapnej a jdeme. Jo, a je 12.5. A jo, 26. vám vydám vlog z výletu do nějakých starých hradů se školou. A tak už mi to, pojď. Takže jo, my jdeme na první trik. Takže ketlí. Normálka, ketlí, paráda, ketlí. Teď Honza, ukáž Honzu, no, Krása. Takže počkej, já tady ještě jeden je tady černo. trik. Tady. Slyšíte to? Asi neslyšíte, ale tamhle vidíte to, tu bouřku. Takže my to musíme natočit, vy to možná vidíte. Jo, vidíte. To se vidí, nestarejte. Takhle tady, takže jsme v Hinčicích. Já u nich spím, u těchto dvou bláznů. Možná, nevíme. A my jdeme dělat triky, takže... Teďka vám ukážu moji fotku. Takže Aďo, podržíš mi telefon a... Jinak má LG a hashtag no reklam, jo. Takže... Tady flow. Teďka vám ukážu vlastně flow. Počkej, kde jsi šel, tamhle? Víte, tam. Tamhle. A není to ta Adamova, co bude dělat Adam, to bude ta moje flow. Teďka uvidíte moju flow, takže Můžeš, Aďo. Bum. A pojď, bum. Ještě hvězdici, bum. Ještě Honza. Paráda. Takže my jsme si tady dělali flow. Počkej, natoč mi tohle. Už máme 2 minutky. Ha? To je dobrý docela. Takže... Takže Adam tady dělá tu svoji flow, co mi ukazoval. No, trošku jo. Hopsa, hejsa, dobrandejsa. My jdeme teďka do parku, takže já to střihnu a my jdeme do parku, takže čus. Takže jsme v parku. Takže jsme tady. Takže jsme tady. A on vám ukáže konga, počkej, já si tady dám do hejzlu tu vůni. Tohle musíte dávat. Když udělejte konga a pošlete nám to. Udělejte konga a napište do komentářů, napište váš odkaz na to video a my se na to podíváme. Jo. A hodíme to klidně ve videu. Jo. A teďka jdi tamhle z boku lavičky a uvidíš. Takže a jo, když dáte deše, tak si nalejte mlíko a dejte si sušenky a mlíko a jo a přeju vám dobrou chuť. Takže pojď. Konga, dobře ty. Takže teď si ještě netroufám, ale konga. Podrž. Ano. A ukážem tady kamarádům. Vidíte, jak je černo a tamhle je pán. Takže tamhle je pán Dark. 2, 1. Kolik máme minut, Adame? 4 minuty. 4, to ještě jde. Ukážím to černo. Tady černo, jak kdyby se tady čerti objevili. Takže já vám teďka ukážu. Tady malý sice uvidí. Se by to nepaledlo. Nevadí. To přežijem. Ty vy. Teďka se skáčeme na hydrant. Hydrant.
Jdeme na hydrant. Jdeme na hydrant. Tak pojď. Pojď. Počkej, kde jsi šel tam? Málem neskočil, ale... Tak jdeme, pojď. Teďka vám ukážu. Já mám von. Taky jde do popisu videa, proč to přetáčíš. Nevím, prostě, nevím. Co? Ne. Jo, máš. Dívej, ne. Aha, my to třeba dobře natáčíme. Jako nem. Tak koukejte. Kdo dá tohle, taky dá Kdo dá, popisu videa odkaz. kdo dá tohle, co dá von? Kdo dá tohle, co dá von, tak si běžte koupit Snickersku. Jo, a pak to, co jestli dáte tohle, tak si koupíte 3 bitku. Hashtag no reklam, tohle nejsou reklamy. Takže jdeme na věc. Takže. Láďa hruška a teďka jdeme na převýšení. Převýšení. Máme tady převýšení, dámy a pánové. Takže toto máme 6 minut. OK, kámo. Já to tady zkusím dopředu, jestli to možná dám. Takže hop, a dal jsem to a je to výtečné. A teďka si zkusíme tyhle šuráky tady. A ještě tady. No. Kdo skáče parkour a různý videa, tak pošlete klidně odkaz na kanál. Jo, pošlete nám Dáme vám suba, jestli se vám to bude líbit. Jasné. Samo. A teď vám ukážu precis ze 8 stop. Měřili jsme to, tohle video natáčíme podruhé, takže to bývá. A koukejte, jak je tamhle černo. Černo jak stádo nigers. A koukejte. tak. Jo, jinak žádná urážka pro černý, Jo, jasný. nejsme rasisti. Nejsme rasisti, žádná Nemáme urážka. rádi, protože jsou vulgární. No ale Stejně tak, jako my, ale ale jako tak Chuligání. záleží na jaký. Třeba nějak můj bratranec je taky cigána, je normální v pohodě. Tak Takže záleží na jakých. Nejsme rasisti, já jsem taky černý, takže OK, jdeme na to. Jsi černej cikán, jsi bílej cikán. Jo no. Tak pojď, natoč Takže- mi to, pojď tam z boku a to bude krásné. Tak koukejte. To bude krásný Osm precis. stop a koukejte. Wow, dobře. Takže my už máme pomalu 7 minut. Wow. Máme 7 minut. Převážně bude natáčet se mnou a určitě bude mít nějaký kluky. S mým bráchou se bude natáčet a různě. To černý, to mě úplně ničí. Dívejte, jak je tady krásná obloha. A tady úplně jak je černo. Úplně nikdy. Ne, úplně jak tady je černo. Jak je tady úplně černo. A tamhle je úplně krásně bílo. To je. Fronta, tak nám to fakt řekněte. Jestli umíte fronta, Tak jste velký páni. tak jsem hodně velký páni. Kdo umí toho backflip, beko, tak jste prostě Ještě páni. větší páni, a kdo umí side je u mě největší pán na světě. Jo, kámo, Protože takže... side flip je můj nejoblíbenější flip z celého parkouru. Ano. A já umím wallspin a klidně jukněte na moje video, budete mít v popisu odkaz na moje video. Ano, přesně tak. A já teďka jdu dělat jeden... Tak zdravím, jestli to dám na levou ruku. Možná... dobrý. Dobrý, pojď. Slyšíte to? Slyšíte to? To je auto, ale Tohle je auto, Řmí. ale řmí jako kráva. Takže... Bum. kráva nejsprostý, kráva je zvíře. Kráva je zvíře, takže zase není to vulgární slovo. No. Ty pito. Počkejte, zkusíme. Dali Chcete jsme. zbytek videa říct lidem o různých těch, co budeme natáčet a tak. Jo, to jsem vám chtěl říct. Tak si sedneme. Budeme natáčet. Budeme u toho klidně dělat parkour. Budeme natáčet. Říkal jsem vám, že 26. bude vlog ze školy. Nějaký starý hrady. A ty řekni jim co. Poslouchejte. 15. června, nebo někdy prostě, pojedeme do Fine Parku, kde se naučíte, tam jsou různý trampolíny. Určitě napište si Fine Park do YouTube vyhledávače a tam to vidíte. A hlavně, počkej, nenatáčíš mě. A hlavně se tam naučíte backo, side, front. A když tam budu moc natáčet, tak s klukama natočíme video na YouTube, na můj kanál, takže se těšte a uvidíme. A dejte tomu určitě like a odběr. Like. Takže, já jsem vám chtěl jenom říct, že tohle je moje jakože takový první video z parkouru.
A budu natáčet i ásky, vlogy, všechno, let's play a tohle. Challenge. Takže my už máme 10, takže my už se tady s váma s Adamem loučíme. Čusák lidi, A dejte like, odběr a my se s váma loučíme a čus! Čus, do popisu dostanete jeho video, čus! Ano, čusák. Takže čus!